RC Servis Kolárova 11 a chiliheli.com vás zvou na nezapomenutelný modelářský den. Jehož součástí bude přehlídka rádiem řízených modelů všech kategorií. Tohle v Plzni ještě nebylo. Předváděcí akce výrobců, ukázky závodů RC aut všech kategorií. Přijďte si osobně zajezdit a zkušenější vám poradí. Pro piloty je připraveno volné létání. Divácká soutěž akrobatických vrtulníků vás nadchne špičkovými výkony našich předních pilotů. Pod dohledem profesionálů se naučíte dokonale řídit vaše modely, bez problémů přistávat, nebo i skvělé triky, jako například let s vrtulníkem vzhůru nohama. Odreagujte se na airsoftové a vzduchové střelnici, prohlédněte si historická vojenská vozidla a večer vás rozpálí ohňová show spojená s nočními lety osvětlených vrtulníků. Nezapomenutelný zážitek vám připraví přílet reálného vrtulníku Kompres a překvapení ze vzduchu pro děti. Za přípravu akce děkujeme firmám a klubům RC Servis Plzeň, Hobbyco za půjčení modelů, chiliheli.com za pikantní služby pro naše vrtulníky a dalším. Dále touto cestou Tomáš Erlich děkuje svým sponzorům, firmám Model Sport a MS Composite. O vaše osvěžení a občerstvení se postará ACV Saloon. Těšíme se na vás!